Takže čauto lidi, tady si dneska budeme zahrát Egg Wars a mám takovou protipohodovou hru. Nice, jsme dva. Ok. Takže tady běžíme dnesky pro železo. To je náš trader. Tady je vnitř, ok. Takže boom. Nakoupíme si tady ještě pár ironů. A lidi, prosím, dejte mi odběr, jako hodilo by se to. Když si rovnou koupíme meč, bum. Jdeme zase pro irony. 10 ironů, boom. Vezmeme gold. Tak. Já si tady vezmu krumpáč a bloky nějaký a půjdem asi rovnou to. Postavím vajíčko a půjdem na strop pro diamanty. Takže, máme možná stačí jenom pár bloků. Ale stojí 32. Ok, takže jeden, druhý a jdem. Bum. Takže tady jdem, boom. Vezmu diamanty, 4. Nějaký železo. Bomba. Takový nevím co. OK. Teď mám trochu rozkoumat. Ale emerald, ten se vždycky hodí. Co mám nápad? Jdem zničit vajíčko. Oj. Hoši, tak to soráč. My už máme zničený vajíčko. Upsík, soráč. Pojď sem. Tak čau, kámo. Nic nebudem řešit. OK. Kam se stavíš, kámo? Jsi jenom jeden, viď? Pojď sem. Máme už plesku. Já jsem diamondy. Je nahoře. To je něco dobrýho. Víš co tohle beru? Bum. Do prči. A mal jsem cooked, já jsem uvařený. No tak nic, no. Aspoň tím mají doufám, že tam něco vyrábí. Protože já nám jdu upgradeovat generátor a jdu si něco koupit nějaký chestplate a kalhoty. Bum a běrem. OK, boom, čau kámo. No já jsem nahoře. OK. Hopa, boom, upgrade. Tady jdeme dolů hezky. Tak. Jeden, dva. OK, díky. Wop. Tady jdeme nahoru, tady si vezmeme dva diamanty, ještě 2. Když si počkáme. Bum. Jank. Bum. Železnej. Bum. Tady. Ironové. Bum. Tady boty. OK, asi 10 goldů. Tady je 8 diamantů. Proto si podám. Tady 2. Mám. Tak čo. Ty máme moje. Upsík. Zase jdeme nahoru. Kolik tě máme? 2, 4. Tak.
OK. To mi nával ten poslední. Děkuju. Takže tady jdeme dolů. Hop. Tady se vezmeme helmu. Tak. Hop. Zlatý mrkve. Bloky. 32. Kud tady někde musí být, ne? Je. Teď to tady vezmeme, bum. Tak. Už nemám, OK. Hop. Tady všichni žijou, ale zelený nemá vajíčko, jo? OK. Tak to jo. Budeme využít. Tam je zelený. No, to je pink. Nakupuje, takže bum. Vidíš? A máš po vajíčku. Nechtěl bych. Kam? Já jsem vůl, já jsem blbej. Já jsem degeš. Co jsme? Žlutý. Tak jsme uvařený. Jsme 2, veď. Je. Tak nic. 3, 2, 1. Vidíš? Takže já tady vezmu něco tady nahoře. Tady ještě. 3, 10. 10 tady vezmeme a půjdeme. Nice. Hop, nice. Chainovej. Bum. Wow, sorry, kámo. Bum. Nemám šanci. Bum. Teďka už aspoň trochu mám nějakou šanci. Bum. Jsem dead. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, dejte like, odběr a zatím čus.